Ahoj, jsem Mlásí Doktor Z s dalším videem a s další sérií ze hry Graveyard Keeper, tentokrát s DLC, s čerstvým DLC Stranger Sins. Inspirováno určitě seriálem Stranger Things, jak logo napovídá. Akorát to vyšlo, je to celkem 25 minut, co to vyšlo. Je to DLC, které má přinést zhruba 4 až 8 hodin herního času, což není příliš mnoho. Cenově to vycházelo nějakých 7 něco euro. A cena jako přívětivá. Uvidíme, jak dlouho opravdu to budeme moci hrát. Nebo jak dlouho nám to vydrží, to DLC. Přece jenom takový základní graveyard byl náhodně dlouho. Záleží, jak to člověk pojal, jak to hrál. Co úplně přináší, tak nějak jsem ani extra nekoukal. Myslím, že byste si tam měli být schopni otevřít nějakou hospodu. Zjistíte, co se stalo před 200 lety. Snad by se mělo dořešit Garyho příběh a další věci. Měli by se ošetřit, nebo měli by být tak nějak jako dořešeny takový hodně vedlejší postavy, který byly dost upozaděný v původní nebo v základní hře, takže uvidíme, co všechno přinese, nechme se překvapit. Snad by to mělo jít navázat na uložený save dohrané hry, prý jo, nevím, uvidíme, co se stane, až kliknu tady na tenhle save z 10. února 2019. To jsem fakt zvědav a doufám, že to bude, protože pokud ne, tak znova jako graveyard hra fakt nebudu. Jdeme na to. Uvidíme hlavně, jak celý tohle bude jako řešený, jestli to bude řešený... Oh, Sweet Home. Jestli to bude řešený jako minule. Ježišmarja, není to nějaký quick save z něčeho předtím ještě? Starý dobrý hřbitov, respektive hrobařův dům, tady naše farma. Okej. Okay. Bych očekával, že nás někdo jako přivítá, nebo je... Že to je fakt ještě jako předtím nějakým velkým hlavním, co se stalo. Okej, okay. Ty kráso. Jdeme se podívat. Nemám já... Když tam jsme měli nějaký lektvar rychlosti, ne? Co to je? Speed Potion. Můžu dát sem. Jasně. A pojďme si ho dát, protože to bude potřeba. V márnici není Gary? Poslouchej! To víno, který jsi mi přinesl, byl příšerný. Cítím se nemocný. Ale samozřejmě máš něco silnějšího, jako nějaký koňak. Koňak? Nemám, sorry. Ale pomůžeš příteli nějaký najít, že? Problém je, že to nikdo neprodává a já nevím, jak ho udělat. Kolik zklamání se ti vejde do jedné minuty, ale to je v pořádku. Jen vydrž, na něco přijdu. Samozřejmě... skvěle, nový úkol. Znovu si promluvit s Grim. Samozřejmě tady je jeden zásadní problém, který minule nebyl, nebo byl, ale jenom do určitýho dílu. A do určitýho dílu to bylo v pohodě a to, že nemáme češtinu, protože ta hra teďka čerstvě vyšla a pokud se nepletu, tak čeština na to zatím není, takže... To budu muset zase simultánně překládat, což trošku sníží kvalitu toho, ale co se dá dělat, hold. Uvidíme. Nějaké nápady ohledně koněku? Jo, jasně, potřebuješ jenom najít a vykopat starý sud. Mohl bys mi říct něco trošku víc? Je to starého hrobaře. Dávno jsme spolu hodně pili. Nějaký záchytný bod, co bych se mohl chytit. Vykopej ty kopy hlíny mezi vesnicí a majákem. Uh,
Je v nebo jako v okolí je příliš málo, málo koňaku, tak kopej rychle. Proč bych to měl dělat? Proč? Protože já těžko, nebo sotva dokážu kopat zubama. Dobře. Potom všem ti řeknu něco strašně hustýho a důležitýho. Okay, to bude hrozný ten překlad. Ta čeština v tom hodně pomáhala teda. Takže jo, máme nový úkol a to vykopat... vykopat pro Garyho... koňak. Hele, tyjo, to není splněný ještě. A my se konečně můžeme vydat na další dobrodružství z Graveyard Keeperem a DLC Stranger Things, protože konečně asi po půl až tři čtvrtě hodině jsem zjistil, jak se to vlastně má udělat. Opravdu ne moc dobře zpracované následování nebo pokračování nebo navázání od tvůrců Graveyard Keeperu. Myslel jsem, že to musím dohrát a pak to bude pokračovat, takže já jsem celou tu hru zase jako dohrál, ne úplně jako od začátku, ale od toho posledního saveu, co jsem měl, což znamenalo dokončit rituál, zachránit Wagnera, získat předměty, spustit portál, že se všechno si pokecat, pak se objevila manželka, no ta přítelky, nebo co to bylo vlastně, a pak byl konec, že jo, šluz. Vy to v podstatě ani nemusíte dohrávat, nebo tohle, stačí si zajít po tom, co dáte Garymu vínu, si s ním znova promluvit a on vám dá úkol vykopat koňak. A tím začíná DLC Stranger Sins. Opravdu skvělý způsob, jak to zamotat. Musel jsem si to najít na Steamu v diskuzi. Někdo se tam ptal na něco, takže a vývojář to tam odpovídal. Jakože by vám to ta hra nějak asi napověděla, nebo já nevím. No prostě je v tom bordel, ale máme úkol a ještě se mi to navíc bugnulo, protože jsem si to těsně před otevřením portálu uložil a když jsem si to načetl a vyšel jsem z baráku, tak jsem měl všude černý pruhy. A jsem říkal, cože, co se děje, ne, já to nechci hrát z toho celý. No, tak naštěstí jsem to pak vyřešil jinak. A jsme tady, jsme před první dňourou, kterou musím vykopat, máme úkol, je to bohužel teda všechno v angličtině, takže ten překlad bude dost takový špatný. Jo, vidíte to, že to není dokončený, musíme aktivovat ten portál, takže uvidíme, jestli tím ještě jako po tom DLCčku to skončíme, nebo já nevím, jak to bude teďka, je to divný, já myslím, že to bude, že dokončíme tohle a bude následovat DLCčko, ne, uvidíme. Ale máme pro Garyho úkol vykopat sud koňaku a je to někde v nějaký djouře mezi vesnicí a majákem, takže tady je první djoura, pojďme to vykopat a tam je lebka, to je úžasné, tady by měla být někde druhá djoura, schválně si to bude to stejný, tady by měla být sekera, a už jsem to jednou kopal, aha, okay. A djoura s koňakem je zde, tady tam bude dlouhý dialog s Garym, tak já se pokusím to nějak překládat, ale bude to peklo asi, takže mějte strpení, hele, Gary jde, doufám, že tyhle černý proč jsem tam měl. Už to nevydržím, kde je můj koňak? Podívej se, to je něco kovového a velkého. Svatá makrelo, já budu říkat svatá makrelo. To nemůže být ono. To je hrobařův, to je hrobařová archeologická mašina. Tví přátelé? Ti, kteří zakopali ten koňak? To je ta mašina, kterou oni používali v té titulkové scéně, aby se podívali, co se stalo. Ne, před ním. Skvělý vynálezce a stvořitel zombí. A věř mi, ten stroj je mnohem užitečnější než jednoduchý sud koňaku. Oh. Jsem zmaten. Kolik hrobařů tu bylo? Tohle je skutečný poklad, kámo. Mohlo by ti to dokonce pomoct se vrátit domů. Rychle to vykopej. Hrobaři, zastav se. Sakra. Uvidíme se ve sklepě. Puf. Jenom majitelé půdy můžou kopat na území vesnice. A co víc? Všechno na půdě vesnice je veřejný majetek.
Poslouchej, a co takhle? Je mi líto, ale jsi příliš chudý na to, že abys mě podplatil. Na to, aby jsi mě podplatil. Sakra. Máme nový úkol. Aha. Musíme si promluvit s Gerim ohledně toho stroje, který jsme našli. Takže zase budeme trajdat sem tam. Jej, to mi chybělo. Můžeme si něco udělat. Mě zajímalo, jestli budu moct zase zaměstnat mumlinku. Jestli bude potřeba dělat spoustu věcí. Vytvářet. Já mám ještě, no, minimálně bude muset dělat lektvary na rychlost, protože ty potřebuju. Ty jsou zásadní a jeden si teďka použijem. Já jsem použil během té 3/4 hodinky, co jsem tady zápasil se vším možným a tím příběhem především, tak jsem použil asi 2 nebo 3 dokonce. Takže Boomlinko bude mít práci, bude dělat lektvary. No, my tam doběhneme. To bude díky lektvaru rychlosti, to bude velmi rychlé. Promluvíme si s Gerim a uvidíme, co nám řekne k tomu stroji. To je stroj na vzpomínky, či co, nějak blbne ovládání. Já nevím, jestli mi blbne Ačko, anebo... Tak, ohledně toho stroje. Kol dokončen. Přišel jsem na to, prostě kup nějakou půdu a postav tam hospodu. Hospodu? A proč ne rovnou 10 podlažní palác? Hospoda bude jenom jenom jako. Vykopeme sklep a použijeme ten stroj. A dokonce možná vyděláš nějaké peníze. Vědění nebo znalosti z toho stroje a peníze z hospody. A co z toho budeš mít ty? Nic? Tomu nevěřím. Možná nám tenhle stroj řekne něco o mé minulosti. Ok, dobrá. Musíme jít za Horadrikem, což je co? Hospodskej, že jo? Hospodskej byl Horadrik. A koupit pozemek. Jo, máme peníze, nebo za co se kupuje? Máme 3 zlatáky, do prkínka. Hele, tyjo, jestli my teďka se zasekneme na tom, že já budu potřebovat spoustu zlatáků. Haha, to bude sranda. To bude, protože tohle video bude krátký. Takže, půjdeme za Horadrikem. Já typu 10 zlatáků, že to bude stát. Obávám se. Je to přece jenom půda. Je to kus země, není to nějaká blbost. Byl to hospodský Horadrik? Jo, je to hospodský. Hej, co kdybych mi takhle prodal kus pozemku? Ale jasně, uvidíme daně, poplatky, služby zprostředkovatele. To bude 9682 zlatáků, 54 stříbrňáků a 11 píďáků. To si ze mě děláš... Je to zákon. Ale mohu ti dát nějakou radu zdarma. Kup pozemek ve jménu nějakého velmi chudého a starého vesničana. Dostaneš spoustu benefitů a slev. Někdo jako Dig. Oh, OK. No, jako nevím, jak dlouho bychom... Tyjo, to by byl ale masakr, kdyby byla možnost. Dvě možnosti. Za A, koupit pozemek přes tady toho Diga, nějak asi jako rozumně, řekněme. A za B, opravdu zaplatit 9682 zlatáků. A byl by za to nějaký ultra special achievement a nějaký jako tajný příběhový nějaká větev nebo já nevím co. A bylo by to úplně pro ty největší hardcore tryhardy. Ah, ty kráso, tak to by byl masakr jako. To by měla mumlinka práce. Ding dong, ding bang bang, ding, to jsem já. Ohledně koupit pozemku. Drahý dortíku, drahý dortíku. Nech tě vzít, těch pepec. Digu, nevadilo by ti, kdybych koupil nějaký pozemek na tvé jméno, že? Drahý dortíku, nech tě vzít tě, nech tě péct tě. Plánuji na něm postavit
hospodu. Drahý dortíku, drahý dortíku, nech tě vzít tě, nech tě péct tě. Ne, určitě ti to nevadí. Zjevně ti to nevadí. Tak dobrá, máme se vrátit za Horadrikem. Koukám, že Digovi to asi nevadí. Rozhodně takhle neprotestoval. Takže to je pozitivní. Musíme to brát takhle, neprotestoval. Kdyby měl něco proti, tak se ozve samozřejmě, že jo. Můžu koupit kus pozemku nebo kus země v Digově nebo na Diga? Ale samozřejmě, řekni mi, je zdrav? Duševně? No, ohledně jeho duševního zdraví, chudák starý Dick, jen kdyby věděl. No to je jedno. Cena pozemku je 33 brňáků. Tady máš. Mimochodem, kdo mi může pomoct postavit hospodu? Co? Ty se mnou chceš soupeřit? Já nikdy... Ne, neboj se, je to jenom hypotetická otázka. Kory a jeho bratr Tres. To jsou ti nejlepší specialisté. Díky, měj se. Soupeřit s Horadrikem. Tak, půjdeme za Tresem a Korim. Zatím to je fajn, zatím to je taky jako přímočarý. Tady by měl být někde, kde je tohle z toho. Počkejte, je to Kory, vypadal jako král. Tak, máme najmout Koryho a pojď sem. Později. Tak, ohledně stavby hospody. Vítej u Koryho a bratra. Na neštěstí, už tento rok nemůžeme vzít více objednávek. Královský koncil nás najal, abychom postavili stodolu. A to trvá celý rok, než postavíte stodolu? Ne, mohli bychom postavit takovou stodolu během 3 hodin. Ale byrokracie a naši dodavatelé jsou lenivé želvy. Musí být něco, co můžu udělat. OK, takže jsem připraven ti zaplatit více. Jsem připraven ti zaplatit dostatek, aby si přestal pracovat pro koncil a stanu se tvým dodavatelem. Poté můžeš budovat stodolu rychleji. Sakra, chceme platit anebo dodávat? Když budu platit, tak to možná můžeme zvládnout hnedka, ale možná taky ne, protože na to nebudeme mít dost peněz. Když ovšem budu dodávat zboží, tak my tam máme nějaký šutry a navíc máme zombíky, který pracují pro nás a těžejí pro nás. A navíc Mumlinka bude mít co dělat. Budeme dodavatelem. Poté ti zaplatím, aby si postavil moji novou hospodu. Dobrá, platí. Takže potřebujeme 12 jednoduchých železných součástek a 12 prken. Ježíši marinky, se to je jednoduchý. Jo, vlastně na stodu asi kámen nepotřebuje. Jo, a samozřejmě 12 hřebíků. Já jsem si říkal, že na ten nebudou potřebovat asi kámen. No, i když on je kameník, tak... No, to zabere nějaký čas. Takže mám si promluvit s Gerim, až je hotová taverna. OK, a teď musíme ještě za Tresem. Tres... Koryho máme sfouknutýho a Trese máme tady. Někde myslím, ne? Není tady někde to? Tady myslím, že bude. Tady se nesmí kácet už. Tady napravo? Napravo myslím. Jo? Ne? Ne, tady je pevnost. Jo, doleva víc. Jo. A nebo tady. Tady. Tady je Tres. Mě tady zlobí poslední 20 minut taková muška a stále nejsem schopený se jí zbavit. Počkej, Tresa Kory. To byl Kory, tohle je Tres, to je dřevorubec. Toho stále nezapojili nějak do toho DLCčka. To mi nepovídej. Počkej, a kdo je Tres? Uh,
Tres Desař. Kory a Tres, ok. A kde je? Tady napravo? To byl boss. A, tady je. To proto. Jo, aha, tak s ním už nic dělat. Ne? Co máš na, co chceš? Hele, já můžu prodat tohle, to jsem... A to vlastně budu potřebovat stejně, ale já tam mám stejně vyrobený, myslím, že to je jedno. To neřešíme teďka. Dobrá, tak s tímhle nemusíme mluvit, to je v pořádku. Nepostavili tady nějaký baráky někde? Vezmeme to asi s kratkou, co je na to? Jasný, podzemní s kratkou naší. Mě fakt vynechává normálně Ačko. Zajímavé. Zajímavé, anebo máme jenom tak zasvíněnou klávesnici, že to už nedává. Pff, to je taky možné. Takže, 12 hřebíků, 12 jednoduchých součástek a 12 prken, pokud se nepletu, že? Myslím, že se nepletu. A myslím, že ta hudba je trošku nahlas asi celou dobu, že? Ježíš, ono se to resetovalo všechno. To je jako fakt. OK, dobrá. Takže, 12 prke. Mohl by si tady ten úkol zobrazovat, jak ve Wolfku třeba. OK, 12 prken, hřebíků. Nemáme tady něco? Jo, tady mám všechny ty věci na otevření toho portálu, tak to si přeskladníme asi semhle, hele. To jsou takové jako, no, lehce důležité věci. Lehce jenom lehoulince. Tady je co? Tady je nic. Myslím, že tady byly materiály takovéhle. Ano, hele, wooden plank, OK, to si vezmeme. A to budeme potřebovat, že jo, tohle. A to jsou komplex. Já potřebuji simple. Simple, to jsou simple, to máme nějaký. A tady máme, ještě ježiš, tady toho máme. Ačkej, tak to vezmeme. 12, že? Takže takhle. Jo, takhle se to dělalo, CTRL, OK, už to vím. CTRL a cože to bylo? Hřebíky? Hřebíky nemáme žádný? Vezmeme tohle. Pár z toho uděláme nějaký hřebíky asi. A jednoduchý součástky, já nevím, kolik toho potřebuju ve výsledku. Takže, a tady máme co? Ježíš, no nekecej. 12 hřebíků. Tak jo. A... Čočka. Krvavý hřebíky, diamanty. Tady je věcí. A jednoduchý součástky, to se dělalo tady, že jo? Myslím, že no jasný. Udělejme jich 12, tak. Dobrá, výborně, tím pádem bychom měli mít splněno 12 jednoduchých součástek, máme dokonce vících a tak to tam můžeme zase vrátit, teď se tady zbytečně jako, vraťme to, pojďme to vrátit tam, kam to patří, jak mě mumla zabije. 12 jednoduchých součástek, 12 hřebíků a 12 prken a tohle vrátíme taky sem tak. Potřebujeme spát, no radši půjdeme ve dne, že jo, to bude lepší, oni tyhle cti Enkory a tohle nejsou přiřazení nějakému dni, takže můžeme navštívit kdykoliv. Dobrá. Že zombie farma zatím nepracuje, bychom je museli znovu zaměstnat. Je, nazdar biskupe, ahoj. Starý známý biskup. Kde se vzal, tu se vzal, už tady zase prochází. Jdeme se mrknout za Korim. A on je noc vlastně, on tam nebude. Yikes. Yikes forever. On tam nebude. Oho, co to tam bylo? On tam vlastně nebude, teď je noc. Aj. Hele, Wagner. On je stále zavřen. Mě trošku štve, že to jako takhle nabouralo ten... celkový příběh, ale možná to jakoby doplní ten celkový příběh asi. Hele, penízky. 15 stříbrňáků jenom. Měli zase něco prodat asi. A kolik máme peněz? 3 zlaťáky. To moc není, no.
No a nic, půjdeme se podívat, jestli tam někde je teda, jestli teda Cory tam bude, ale on tam nebude, dítě noc. A ještě slejvák takový, co by tam dělal, no jasně, i tres je zalezlej. Ale pršet přestalo, to je krásný. A na něj asi chvilku počkáme možná, nebo... Mě zajímalo, jestli to otevřelo nějaký nový jako místa, ale zatím asi vezmeme medík, protože medíku není nikdy dost, potřebujeme medík. Tady je opraven ten, to tady nebylo, ne, vedle ten barák. Potřebuji mít 80 s mlynářem. Krtku, zales. Dobrá. Dům je zavřen, dokud nebudu mít 80 vztahů s mlynářem, tak to se snad tady povede, nebo to bude v rámci toho DLCčka asi. Tak, tady máš jednoduché části. To bude jako... skvělé, čerstvý, studený kov. To bude... Proč můžu dát všechno naraz? Zbožňu vůni panenského dřeva a hřebíky. Tucet perfektně rovných hřebíků. Je to jako kouzlo. Panek si mi pomohl, můj drahý příteli. Počkej zde na mě zítra. Okay. Tak. A příští den si máme promluvit. Dobrá, takže teďka příští den až. Takže teďka nemáme vlastně co dělat. A můžeme jít zpátky zase spinkat. A počkat na další den. Dobrá, Bishop Farmer Sun, Cory, to máme teďka, teda děláme tenhle ten úkol. A to je všechno. Okay. Dobrá, tak je to zatím taky přímočarý, nevětví se to. Ty úkoly, není jich vícero. Tady to nabrat nemůžeme, že jo? A tady jo, a teď na to prdíme, protože já si myslím, že takhle jako do úvodu by to stačilo, minimálně teda pro mě, protože já jsem tady už asi hodinu a půl. A já to nějak dám dohromady, pokusím se to nějak střihnout k sobě, ty začátky tam mám asi tři a nevím, který se k tomu pokračování bude hodit. No. A my se uvidíme s dalším dílem zase zítra. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle nový díl z nového DLC Graveyard Keeper. A my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau!